Jsem jede až z New Yorku, jenom aby tě uviděl. To ano, ale co jsi mu řekla? Že se zas klidně může vrátit do New Yorku, že si odešla do kláštera. No dobře, ale co jsem měla říct? Strašně s tebou chtěl mluvit. Nemluvili jsme moc dlouho. Proč? Protože se tu objevil náš Tarzan. To snad ne, bože můj, bože. Proč se mi tohle muselo stát, Jacko? Že se neviděli. Řekla bych, že skoro neviděli. Auro, já jsem to říkala. S chlapama je jenom nekonečná potíž. Už v životě nechci mít nic společného s ničím, co nosí kalhoty. To by šlo. Tarzan stejně nosí vederní roušku, co? Ha, ha. Chci mluvit s Lucien. Je moc brzy. Brzy? Ano. Je brzy? Ano. A promiň. V džungli jsem vstával v 6, abych šel na pilu a touhle dobou už jsem si s ostatními dával pořádnou svačinu. To nic, mě to nevadí, já totiž taky ráda vstávám brzy. Promiň. Nic se neděje. Ty vstáváš brzy? Ano, já taky. Jenže v noci se Lucio necítil dobře, ale jestli tě mohu nějak pomoct já, tak... Jak mu je? Dobře. Chci se zeptat na jedno místo. A na jaké? Musí být tady někde v domě, určitě tady musí být. Už dlouho se mi vrací jedna vzpomínka. A odehrává se tady někde v domě, ale nevím, kde to je. A o jakou se jedná? Je zmatená. Jsou v ní schody. A mám z nich strach. A je to vysoko. Takové místo tady je a já ho znám. Vezmu tě tam. Besera, protože jste můj advokát, potřebuji, abyste za mnou co nejrychleji přišel, prosím. Cítím, že brzy umřu, doktore. Je to tak, je to tak. Musíte přijít, abychom zařídili formality potřebné ke svatbě s Melinou. Chtěl bych svatbu urychlit. Prosím vás, přijďte sem rychle. Musím to zařídit co nejrychleji. Prosím. Zbláznil ses. Ty jsi blázen, příště tě rovnou přejedu. Přestaňte už ze mě dělat blbce, pane Sirenio. Co to meleš? Proč jste ho poslal? A koho jsem poslal? Mladíka, co tvrdí, že je syn vašeho bratra Franka. Já ho neposlal, nevím, o čem to mluvíš. Mám toho podceňování dost, pane Sirenio. Myslíte si, že tomu budu věřit, když se najednou po tolika letech objeví mladík a tvrdí mi, že je váš synovec Fabio? A pořád se mě jenom vyptává, jestli vím, kdo zabil paní Viktorii? Tak na co si to se mnou hrajete, pane? Jakou léčku to na mě chystáte? Je to tady. Proč tě to místo tak zajímá? Nemůžeš mi říct s tímto způsobem a v této chvíli, že mě už nemiluje. Ale poslouchej mě! Nekřič na mě! Nekřič na mě! Nekřič! Zabiju tě! Zabiju tě! On ji nezabil. Jacko. Thomas? Ano. Tady děláš? No tak. Tak co tady děláš? Něco, co jsem měl udělat už dávno.